Dobrý den, dámy a pánové, a vítáme vás u dalšího videa ze Shipping Lanes. Tohle je druhý díl z naší nové série. A no, jak to říct. Já jsem zase trošku farmil v offscreenu a už máme tu loď, už máme tu loď, která může 146 kontejnerů jako nosit. Takže máme dobrý. A já přemýšlím, že buď budu šetřit pro tohle, anebo budu šetřit na tohodle. Vypadá taky hezky. Nebo bychom mohli, to je moc drahý, nějakou ještě jinou loď, ale všechny jsou tady ostatní drahý. Takže buď pošetřím 180 000 na tuhle, nebo normálně tady pošetřím, tohle je taky hezký. A nebo normálně pošetřím na tu handy size, vypadá taky hezky. Teď normálně si vezmeme, já už jsem ji koupil, a spawneme se třeba v Newportu, to je jedno. A jsme tady. Tahle loď je fakt obrovská. Já jsem si ji procházel, když jsem se na ní díval. A je obrovská, ale je hodně hezká. Takže jedeme. Jdeme zacouvat do přístavu. Tahle loď je fakt masivní. A hezká taky. Já jsem přemýšlel, jestli bych chtěl udělat video s mým kámošem. Takže když tak napište do komentářů, jestli mám udělat video s kámošem, anebo no, je to na vás. Takže jo. Takže už jsme zastavili. Takže jsme teda už jakoby zadokovali. Nebo no teď jdu dokovat. Takže jako první bych si doplnil palivo. A co vezmeme za náklad? To jsou nějaké velké prašule. Sice nejvíc peněz, jde o 100 000. Ale ne, já nemůžu chodit ven, no to je škoda. 15, 4, asi vezmeme to 50, ne, to ne. Asi za těch 42 000 bych to vzal. To je, tak můžeme vzít za 42 000. Bože, mám ještě na nějaký náklad? Ne, škoda. Takže já se vám za chvilku ozvu. Já zatím pojedu do toho přístavu, tak se vám ozvu po cestě. Takže už jsme na cestě. A já jsem se podíval, kam vlastně že jedeme. A jedeme do té Russell Station, to je přímo hned před náma. Akorát, že problém, když se podíváte, je to hodně daleko. Jakože hodně daleko a teda nějakou tu chvilku to potrvá, než tam dojedem. Ale tak, kdo co, no. Já se vám ozvu, jestli se něco stane, anebo někde třeba potom v půlce té cesty. Takže už jsem nějakou tu dobu plul. A je noc a jsou velký vlny, což je malý problém. Já se vám asi zase ozvu, až budu dál. Potkal jsem jednoho týpečka po cestě, který jel. A normálně, on byl hrozně dlouhý, on měl hrozně dlouhou loď. A jaký měl dlouhou, tak on přede mě vjel, já jsem to do něj nahulil. A já ho potopil. Úplně nechtěně třeba. On mi vjel do cesty a já ho úplně že nechtěně potopil. To jste měli vidět. Škoda, že jsem, to je jedno. Já se vám ozvu, už teda budu v té stanici. Dámy a pánové, nakonec se nám tu ukázal
i ten můj přítel, pozdrav do videa, Čus bus? takže mi pomůže s nějakýma těma prašulema. Patriku, kde vůbec seš? No... Já ani nevím. Cože? Ty nevíš, kde seš? No, nevím, no. Já jsem po cestě na Russell Station. Počkej, já se podívám. Show map. Já jsem na Harbor. Stanley Harbor. Jsi ve Stanley Harboru? Jo. Není náhodou Stanley Harbor mimo tuhle mapu? Ten je podle mě v Northern Isles? No dobrý, jo, vidím. Ty jsi hodně daleko. Já teď jedu na Russell Station. No, počkej, budu se podívat, kde to je. Russell Station, to je... To je kde? Russell Station. Ok. Hele, dámy a pánové, my se vám ozveme, až se něco stane, anebo až přijdu do přístavu, tak zatím. Dámy a pánové, už jsem velice blízko, takže asi nevím, jestli to budu znova střihat, ale Patriku, jak seš ty na tom? Já jsem sakra daleko. Ty jsi sakra daleko, jo? Nádherný. Kámo, ty jsi hodně daleko. Hele. Tak kde se chceš teda můžeme se sejít teda v Macquarie Harbor. No, už jsem blízko u Norfolk Port. Jo, to je dobrý, jo, to je hodně dobrý. Se sejdem teda v té Russell Station. Dámy a pánové, až Patrik přijde, tak vám ukážu jeho loď. Což je velice dobré. On má takovou základní, ale hezkou loď, kterou jsem měl také a je hezká. Že já se vám ozvu, až budu v přístavu a bude tam i Patrik. Tak dámy a pánové, už je tu to. Patrik je stále daleko, ale já už jsem v Russell Station. To je hodně úzký, to je špatné. To je velice špatné. A to projedu. Doufám. O ne, dobrý. Já si někdo zmrzlenou? Já. Tak, točím. Aha, já myslím, že jsem na předchodě, já jsem celou... Já jsem vypadl. Ale ty se můžeš teleportnout na tu loď. Aha, teleportu ship, ok, dík. Tam mluvíš, jak jsem se lekl. Já to nedobrzdím, já zahulím. Ty nahulíš? Já nahulím. Dobrý, nahulím. Dobrý, ubrzdil jsem to, dobrý. Kámo, tam jsou oh no. Co? Tam jsou vlny jak něco. Jo, no, jsou tam masivní vlny. Ta loď normálně skáče. Tohle je hustá hra, to jako uznávám. Takže určitě palivo, manage cargo, svatý 42 000. Já vždycky skončím ve vodě. Já nechci být v vodě, ale... Dámy a pánové, tohle to bude asi pro dnešek všechno.
A Jenom takový. no, počkej, no, říkej. No víte vy co, to by nebylo moc zajímavý. OK. Tak dámy a pánové, tak uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau.